Takhle jakože nachystám. Tak. Jak vysílám natolik. A ještě potřebuju jednu tyč, protože budu vysílat ještě na jedno místo, tak ještě jedna tyč tady někde bude, ty co tady tři, jo. Tak, jedem na to, počkejte. Takže, YouTube jede, zdravím vás na YouTube. Zdravím vás, co se na mě budete dívat na YouTube později, protože já mám dva YouTube kanály a zdravím vás na Facebooku. Tak, jsme napojení, zatím všechno funguje, elektřina zatím nevypadává a jdeme na to. Takže, jestli tady jenom otevřu, tak. Krásný den, krásný večer, krásné astropondělí. Nemůžu začít ničím jiným, než že přeji všem, kdo mají a budou mít problém kolem živovody, jako hodně jako prostě pevných nervů, protože to se ani nedá vlastně jako popsat ty pocity těch lidí, kterým jde o střechu nad hlavou, o jejich domov, o to, co vlastně je tou největší stabilitou, a právě protože si budeme dneska povídat o zemském trigonu, tak se tím budeme jakože hodně zabývat, protože zajímavé, že v momentě, kdy probíhá právě ten zemský trigon, tak se vlastně velká spousta lidí ocitá v takovém komplikované pozici, kdy o tu stabilitu a vlastně jako přicházejí nebo ji mají zkomplikovanou, a je to velmi smutné, je to jako prostě ty povodně jsou jako pro ty lidi jako blbé, jo. Ti, kteří žijí tam v těch oblastech, tak to musí být fakt jako složité. Já si pamatuju na povodně v roce 1997, kdy vlastně jsem já tehdy přistála na letišti v Brně a byla noc, kdy byly jakože povodně a přijelo pro mě auto. Já jsem tehdy bydlela na severní Moravě a jela jsem vlastně z toho Brna, auto pro mě přijelo a jeli jsme do Sedlnic. A pamatuju si tu noc, tu hroznou noc, kdy jsme vlastně jeli, honila nás velká voda, několikrát nás obrátili do jiného směru, to bylo v noci, protože já jsem přiletěla v noci a bylo to opravdu jakože velmi nepříjemné. A v Sedlnicích, kde tehdy, i kam jsme jeli, tak jsme se nakonec dostali, ale úplně jako obrovskou oklikou, jeli jsme strašně dlouho, pořád nás někde vraceli. A když jsme přijeli do těch Sedlnic, tak bylo vlastně, ještě se ta říčka, ta silnička ještě o to více jako vylila. To byla úzká říčka, která když se vylila, tak zaplavila jako celý dům. A když ona potom, ta voda jako odešla, tak bylo zajímavé, že protože to bylo bahna, nánosy, jako já si pamatuju, že mi bylo strašně špatně, bolelo mě břicho. Bylo mě vlastně všechno a zajímavé je, že voda odnesla boty, ale odnesla jako z každé boty jednu, jo. My jsme zůstali jako prostě v pozici, kdy jsme měli z každé boty jednu. Takže se vlastně do Karviné jsem se vůbec nemohla dostat. V Karviné jsem podnikala, měla jsem tam obchody, tak jsem je vlastně jako řídila přes telefon. Ale bylo to jako opravdu velmi nepříjemné a ta spoušť, která potom zůstala, ta byla jako strašná. To byly takové ty hráble, jak se s tím jako sníh, shrnuje sníh, tak tehdy se shrnovalo bahno a to bahno je prostě hrozné. Takže je mi jasné, že ti lidi, kteří to teďka jako prožívají, tak jako prostě tak. A teď bych si chtěla dostat teda k tomu tématu. Já se omlouvám, jestli jsem někoho tím obtěžovala, ale jsem prostě potřebovala vylíčit tu součinnost vlastně s těmi lidmi, jak s nima jako cítím a doufám, že se k ním vlastně jako pojišťovny a vůbec všichni jako postaví tak, že se prostě něco uvolní a tak, tak já si myslím, že jo. Takže jdeme na to, co se děje teďka na astrologickém nebi.
My jsme v takovém zvláštním období, protože je to takové období emočně velmi napjaté. Příští týden mají být volby. Já teda nevím, kdo vymyslel termín 20. a 21. září, protože jestli je ten termín na něco jako málo vhodný, tak je málo vhodný jako na volby. Čím, když se blíží konec září, tak na konci září, jo, úplně nejideálnější termín na volby je na začátku 10. měsíce. No ale někdo to tak vymyslel, někdo to tak udělal, nevím, je to jako divné, navíc v době jako pátek, jak pátek, sobota, bude Luna v konjunkci s Uranem v takovém jako divné pozici, že to může přinést jakože překvapení kolem voleb, tak já jsem zvědavá, to překvapení, v čem bude spočívat. No, nevidím to jako dobře vymyšlený termín, ale to už jsem tady říkala kdysi, že to úplně dobře nevymysleli. My máme dneska Astropondělí, máme pokec o astrologii a my se dneska budeme zabývat velkým trigonem, který je, já si tady otevřu astrologickou mandelku. Tak, já si už tady dám 18.9., kdy je vlastně úplně k v rybách. Chtěla jsem říct, vy, kteří se mnou děláte sebecoaching, tak zítra v 19 hodin máme velký magický rituál na úplněk v rybách a po tom úplňku já se na chvíli spojím veřejně a něco si o tom úplňku řekneme. Ten úplněk v rybách a po něm se budeme přibližovat na novoluní ve znamení váh, to budeme velmi intenzivně probírat, protože to bude zase další silné období. A ten velký zemský trigon my budeme probírat, až já to jako vysvětlím, protože teďka je dobré, kdybyste mě jako vnímali. Velký zemský trigon už je nějaký den trvá, bude vlastně až do 28. nebo tak nějak jako do konce září bude ten velký zemský trigon. My si za chviličku řekneme, co to je. Ale my s tím velkým zemským trigonem budeme pracovat až po úplňku v rybách. Proč? To si taky vlastně povíme. Nejdřív bych vás uvedla do toho, co to vlastně ten trigon jako je. Takže v astrologii máme různé aspekty. Máme tam konjunkci, máme tam opozici, kvadrat, sextil a máme tam trigon. Trigon, to znamená, když se bavíme tady o tom, pro ty z vás, kteří astrologii moc neznají, jsou to aspekty mezi jednotlivými planetami, nebo tělesy, ale my se budeme bavit o planetách. Aspekty, to znamená úhly. Čili, když je trigon, tak to je úhel, který má 120 stupňů a řadí se mezi pozitivní úhly, protože když je trigon, on se vyznačuje v astrologických horoskopech, v astrologických mandalkách modře, tak když je trigon, tak to znamená, že je otevřená cesta pro energie. A je to teda 120-stupňový úhel mezi planetami. Symbolizuje vlastně takový trojúhelník a ten trojúhelník naznačuje spolupráci mezi planetami. A výsledkem je, že se ty planety jako doplňují. Když je kvadrát nebo opozice, tak si vzájemně ty planety škodí, dělají problémy nebo musíme vyvinout větší úsilí, abychom tu situaci zvládli. Když v horoskopu je trigon, tak ty energie plynou. Často ale lidé, kteří se jakože astrologii jako takovou nezabývají, tak v době, kdy je trigon, tak ho nevyužijí, protože když je trigon, tak oni vlastně nedělají ty kroky, protože jim se jakože nechce. Teďka je velká spousta lidí k té aktivitě, tu aktivitu si vynutila přírodní katastrofa, ale nicméně vlastně my se budeme dneska bavit o velkém zemském trigonu a budeme se bavit, kdy ho budeme používat a proč. Musíme si říct, že ty trigony mohou být klidně i vodní. Vodní trigon je, když se udělá ten trojúhelník nebo ty trigony, když se spojí. Já jsem vám tam dala na Facebook, na TikTok i na Instagram jsem vám tam dala obrázek, co je vlastně ten trigon. Takže se podívejte na tu černou mandalku a je tam modře vyznačená čára. Trigon může být i vodní, a to když se spojí znamení rak, štír a ryby. Může být vzdušný, když se spojí blíženci, váhy a vodnář. Může být ohnivý, když se spojí beran, lev a střelec. No a teď je vlastně zemský, protože se spojil bík, pana a kozoroh.
Když se podíváme na to, tak pana, v paně je slunce, takže spojilo se slunce. V kozorohu stojí Pluto a v bíku stojí Uran. Pluto a Uran jsou planety tělesa, které stojí v těchto znameních dlouhodobě. Slunce je rychlejší těleso, které se právě z toho trigonu vyváže na konci září. My na tom trigonu, na tom zemském trigonu začneme pracovat v momentě, kdy se překulí ten úplněk ve znamení ryb, což je 18.9. a začneme pracovat v sebekoučinku na novoluní ve vahách, protože, a to vám řeknu, proč my na tom trigonu budeme pracovat potom, když se vlastně díváme na ten trigon, tak my na něm budeme pracovat proto, že říkala jsem, že je ve hře pana, že je ve hře, počkejte, jak to tady mám, abych to nespletla, pana je v, teda slunce je v paně. Takže slunce, Pluto, kozoroh a Uran bík, a to nám dělá ten velký zemský trigon. To znamená, že pana, kozoroh a bík. To znamená, že my budeme vlastně pracovat na tom, abychom si ujasnili, protože to je zemský trigon, má velký vliv na naši stabilitu, na to, jakým způsobem se naše stabilita bude odvíjet, a je to budování domova, budování nového domova, budování nového zázemí. Jsme prostě v období, kdy přichází budování nového zázemí, a právě až začneme pracovat na tom novoluní ve znamení vah, tak my si řekneme, co tam vlastně jakože budeme budovat a proč, protože je to totiž o tom, že když je normálně klasický trigon, nespojuje tři, není to ten velký trigon, ale spojuje třeba dvě tělesa, tak trigon jsou vlastně jako spojené dvě tělesa tím úhlem 120 stupňů. No a teďka dvě, to znamená, podíváme se na pojmy, abyste pochopili, na čem vlastně máme pracovat a na čem budeme pracovat a jak ten zemský trigon uchopit. Tak si řekneme, co to je dilema. Protože klasický trigon, který je vlastně, spojuje dvě planety, které jsou od sebe vzdáleny 120 stupňů v astrologickém horoskopu, buď v době zrození, anebo v transitech, to znamená ve dnech, které prožíváme, tak on způsobuje v našem životě dilema. Když chce někdo umět využít trigony, anebo velký trigon, tak jak na tom budeme na tom velkém trigonu pracovat my, tak je důležité si nejdříve říct, co to je vlastně dilema. Dilema znamená, že si máme vybrat mezi dvěma možnostmi, které se mohou i částečně vylučovat. A teď pozor, já vám to vysvětlím, abyste tomu rozuměli. Teď máme velký zemský trigon, což je významné tím, že se spojují tři zemské prvky. Ale trigony ve vašich horoskopech zrození jsou úhly, které tam má téměř každý z vás, anebo je spouštějí transity a nemusí to být ve stejných znameních, jako myslím voda, voda, oheň, oheň. Vzájemně se ty aspekty propojují. A jsou trigony, ve kterých přicházíme k tomu tématu dilema, protože trigon jsme řekli, že když je, tak je to pro nás významné období, ve kterém můžeme dosáhnout postupu. A vy, když si pracujete, nebo když si třeba u mě necháte horoskop, tak tam ty trigony máte vyznačené a vy kolikrát pracujete s tím dilematem. Takže dilema je, když si máte vybrat mezi dvěma možnostmi, které se částečně nebo zcela vylučují, to znamená, že když máte spojené planety, třeba slunce stojí v Beranu a je na trigon třeba s Venuší v rybách, tak se propojuje oheň a voda, a to jsou právě ty dilemata, které vám v životě přicházejí, protože vy se dostáváte do polohy, že máte spojit dvě věci, které se zdají jakože neslučitelné. To já s vámi dělám v těch konzultacích, pracujeme na tom na sebekoučinku, upozorňuji vás na to sice jednodušším způsobem, ale teď vám to vysvětluju, abyste pochopili, co to je velký zemský trigon.
Když se vlastně dilema, které v životě velice často prožíváme, tak dilema je stav, který nás učí, že asi nemůžeme mít úplně všechno a že když chceme vlastně propojit dvě situace, které se buď částečně nebo úplně zcela vylučují, tak je potřeba umění kompromisu, a to jak v jednání s lidmi, jak v politice, tak ale také v našich životech. Vyšším stupněm, a to je ten, o kterém právě teď hovoříme, vyšším stupněm toho dilema je vlastně trilema. Trilema to je teďka jsme v období, kdy probíhá zemský, velký zemský trigon, kdy máme pracovat a budeme pracovat, a já o tom udělám jakože přednášku, až budeme řešit novoluní v vahách, kdy budeme pracovat se všemi třemi zemskými znameními. Ale trilema, když se vlastně nenachází všechny trilema, ty velké trigony mohou být i tak, že nejsou jenom v zemském znamení, ale jsou třeba země, oheň, voda. Já mám třeba ve svém horoskopu trilema, ve kterém mám spropojený živly. Ježiš, počkejte, co já to tam mám vůbec propojené za živly? To je hrozný, já už ani nevím. Takže tak, já mám třeba ve svém horoskopu, propojen oheň, zemi. To znamená, že to je přesně ono. Podívejte se na své horoskopy, jestli tam máte nějaký velký trigon. Kdybyste měli ve svém horoskopu velký trigon, který je o stejných živlech, tak to je super, protože jste v harmonii. Někteří z vás to můžete mít jako já mám slunce beran, jde to na Pluto v paně, a z toho Pluta mi to jde potom na kozoroha, na Jupitera v kozorohu, a Jupiter v kozorohu mi jde zase na oheň. Takže v tom případě se vlastně ten trigon, tam se projeví právě ten životní rozpor, kdy vy máte rozpor mezi ohněm a tím zemským prvkem. A je to hodně zajímavé, když se ty trigony v tom vašem horoskopu umí uchopit, protože tam se prostě vysvětlí, proč a kde je ve vašem životě škvíra. Tak já si tady zase fiknu znova ten úplněk, abych na to tady dobře viděla, když o tom hovořím. Takže doufám, že jste to pochopili, o čem tady mluvím, že teď řešíme velký zemský trigon, který působí na nás na všechny, ale že také ty trigony můžete mít ve svém horoskopu zrození, takže se podívejte, jestli tam máte. Jestli máte ten trigon, velký trigon v horoskopu zrození, třeba jenom oheň, jenom zemi, jenom vodu, tak vlastně tento živel převažuje, můžete s tím hodně pracovat. A nebo tam potom třeba máte to, co já, že já tam mám ten oheň a dvě země, to znamená, že mi tu zemi ten oheň občas narušuje. Ale na čem my budeme pracovat, když máme ten zemský trigon? Tak teď pozor, jo? Takže vyšším stupněm těch dvou možností, těch dilemat je trilema. A teď je to vlastně dosažení tří cílů, tří principů, tří výsledků. Každý o sobě, ten výsledek, se týká nějaké oblasti a na tom budeme pracovat. Protože tady se to vlastně týká oblasti, kterou má na starosti, já si to tady zase otevřu, ať se nespletu. My budeme pracovat, a asi ještě o tom udělám taky jako přednášku, protože je velice důležité, my budeme pracovat na oblasti, kterou má na starosti bík. To znamená, bík to je bytová politika, bydlení, střecha nad hlavou, pevná půda pod nohami, orná půda, zemědělství, prostě všechno, co se týká těchto věcí, tak v tomhle tom bude potřeba najít novou stabilitu. Pana opět se týká půdy, hospodaření s půdou, váš vztah k půdě, váš vztah vlastně k rostlinám. A potom je to kozoroh, a to je vlastně téma hmota, bezpečí, kariéra. A všechny tyto tři věci,
které právě ten zemský trigon právě teď tím, že je a že funguje, tak bude po nás chtít, abychom nějak propojili. Možná, že se vám to třeba některým zdá složité, ale není to složité. Propojujeme vlastně úplně všechno, co je zemský prvek a propojujeme to ve svém životě. Takže my si například, jak tomu ještě natočím nějaké reelsy, my si například v sebekoučinku teď potrhneme témata býka, potrhneme si témata kozoroha, teď ne, ale na to novoluní ve vahách, potrhneme si témata pany. Tím vlastně, že my každé to téma vememe jednotlivě, téma, které má něco vlastně v našem životě, protože každý to téma ve svém horoskopu máte, ale každý to téma máte v jiném postavení, protože každý z vás máte jinou fyzickou realitu. To znamená, že tím, že sice budeme všichni pracovat na velkém trigonu, ale každý budete pracovat na své fyzické realitě. Je to velmi zajímavé, tady tyhle ty astrologické prvky a určitě se vlastně uvidíte, jak se to krásně sladí. Teď, dívejte, jsou takové věci, když se bavíme třeba o těch dilematech, tak ukážeme si takové příklady v životě. Takže příklad zdravotnictví. O zdravotnictví víme, že zdravotnictví nemůže být zároveň levné, zároveň kvalitní, zároveň všem bez omezení dostupné, protože když se budeme snažit dosáhnout tady takového stavu, tak prostě se musí nějak něco obětovat. Buď se obětuje, že nebude kvalitní, nebo se obětuje něco jiného, ale prostě všechny tyto tři záležitosti prostě nemohou vzájemně fungovat. Nebo máme vlastně, je potřeba si uvědomit i takové stavy. Třeba všichni lidi se chcou koupat ve společném bazénu, ale nikdo nechce platit za jeho údržbu. Všichni lidé chtějí, aby ten bazén byl otevřený stále nebo co nejdéle. Potom se všichni diví, že i ostatní chtějí to samé a že ten bazén, ta kvalita podle toho vypadá. Rozumíte, co tím chci říct? Teď je vlastně téma, které se bude řešit i příští rok a to je třeba všichni chtějí létat do zahraničí, všichni chtějí létat levnými letenkami a všichni chtějí létat nejblíže z místa, kde žijou. Protože to tak všichni chtějí, protože to tak chce někdo, chtějí to tak všichni. Do zahraničí, levné letenky, z místa, kde žiju, v pohodlí. No a samozřejmě, když to takhle je s těma levnýma letenkama, tak to cestování potom podle toho vypadá. Jsou jaké ty kufry a takové ty, že si to nesmíte brát. Prostě všechno přináší, je na úkor něčeho. A to samé je i v horoskopu, to samé je i v tom, jak vlastně pracujeme na svém životě a to samé, proto my se na tom v sebekoučinku tolik soustředíme. Máme dilema, trilema a potom je téma, které moc dobře všichni známe a to je populismus. To znamená, že to je přesně to a to je právě to, co v astrologii bychom neměli dělat, to třeba známe z politiky. Někdo slibuje velkou spoustu věcí, tyto věci si protiřečí, takže to není trilema, ale je to populismus. Vidíme sliby, to vidíme vždycky před volbama, protože tam se jako slibuje všechno, co vlastně nejde dohromady jakože skloubit, no ale voliči vždycky na to naletíme, že jo. A to už je jakože populismus, ale v astrologii bychom na to naletět neměli a proto vlastně ta astrologie je úžasná v tom, jak my s ní pracujeme, že my si vlastně uvědomujeme, když jsou třeba propojeny tři planety, nebo když jsou propojeny nějaké planety, tak my si vlastně uvědomujeme priority. A zase, není to jako v politice, třeba jak teďka vidíme politika, rozpočet a vidíme hodně priorit. Hodně priorit znamená problém, do čeho dát vlastně více peněz. Ovšem,
Když se na to díváte na svých osobních životech, díváte se na svůj horoskop, tak vždycky je důležité mít jednu, maximálně dvě priority, protože když máte trilema, to znamená tři priority nebo čtyři priority, no tak kam dáte tu energii? Když máte jednu prioritu, tak dáváte energii do jedné priority a ten zbytek, ta omáčka, to, co zaměřujete třeba ve svém volném čase nebo někdy jindy, tak to se taky jako rozvíjí, ale to, kde jste dali vlastně nejvíce energie, tak se ve vašem životě rozvíjí nejvíc. Protože pamatujte si, že s čímkoliv komunikujete, to komunikuje s vámi. To znamená, že já jsem teďka měla jednu kočku, která vlastně tam řešila, že se přihlásí na nějaký web, který je takový jakože podivný a tak dále. Já jsem jí vysvětlila jednu věc, jo? Že jako je to o tom, že i když jste v nějaké jako utajení nebo jste jako pod něčím skrytí, dneska nejste skrytí, to vy si myslíte, že jste v něčem skrytí nebo že je něco inkognito a tak dále. To jako vůbec dneska neexistuje. Ale s čím komunikujete, to začne komunikovat s vámi. To znamená, to vysvětlím takhle. Vždycky, když má nějakého mladého člověka, tak já to vysvětluju takovým způsobem, protože starší, no a vlastně ani starší to nevědí. Prostě vy začnete, já to převedu jednoduše třeba na půdu internetu, jo? Tak vy jdete do nějakého úplně nesmyslného nebo nějakého chlípného, nějaká místnost, nebo já nevím, jak se to všechno jmenuje, prostě se tam jako pindá o takových těch různých věcech. A teď vy tam jste inkognito a vy si tam jakože mluvíte a děláte a tak dále, jste tam jakože inkognito a nic, jenomže ono to není takhle. Znova opakuju, že s čím začnete komunikovat, to začne komunikovat s vámi. A to se týká i třeba, když jdete do nějaké, já nevím, magie nebo nebo mezi nějaké jako šílence, co tam hlásají jako různé věci. Vy si myslíte, že vy si to přečtete, že se tam k tomu budete vyjadřovat, jenomže ono to s vámi začne komunikovat a ono se to promítne nějakým způsobem do vašich fyzických životů. To znamená, je potřeba opravdu velmi pečlivě sledovat, s čím komunikujete, a to ne, že musíte face to face s něčím mluvit, ale komunikace je také přenos myšlenek, to, že do toho věnujete tu energii, protože i energie je komunikace, to velmi důležitá komunikace, velmi intenzivní komunikace, jo. To znamená, když na něco zaměříte energii, tak ta energie se zaměří na vás. Čili vy si myslíte, že jste někde inkognito, ale ono se to promítne energeticky do vašeho fyzického života. Buď potkáte nějakého kreténa, nebo se vám stane nějaký jako průser, nebo si přivoláte nějakou nebezpečnou situaci, nebo se dostanete, jako prostě vy si říkáte, to není možné, jak to, že se mi jakože... Když mi třeba někdo řekne, já jsem jako astroložka, dělám 34 let, poradenství, můžu říct, že si myslím, že jsem v tom úspěšná, protože to poradenství celých 34 let mi fachčí, lidé se ke mně vracejí. A když mi někdo třeba řekne, že se mu jakože nedaří dlouhodobě, že na co sáhne, tak vždycky se to nějak jakože posere, tak vždycky je to prostě jakože o tom, že musíme probrat, nebo teda já s ním proberu téma, s čím ten člověk komunikuje, na co myslí, na co se dívá, kam píše, a to třeba ne dneska, ale mohlo to být před týdnem, před měsícem, před rokem. To znamená, že systém různých nezdarů v životě člověka, samozřejmě jsou osudové a karmické věci, se kterými se nepohne, protože s tím nepohne nikdo, ale bavíme se o takových těch klasických věcech, se kterými se něco dělat dá, tak vždycky je potřeba se podívat na toho člověka, co vás baví, kam píšete, co čtete, na co se díváte na Facebooku, co čtete na Instači, na co se díváte na TikToku, na co se díváte na těch ostatních aplikacích a tak dále. A vlastně vytáhnout názvy, a ani ne tak názvy, jako témata těch energií, energie, témata, co ten člověk vlastně jako řešil, co ho zajímalo.
A v momentě, kdy se vlastně vytáhnou ta témata, tak se tam dají najít spojnice, spojovací čáry na té energetické úrovni mezi tím, co člověk, jako o co se zajímal, nebo s kým se stýkal také samozřejmě, nebo kde se pohyboval, to také samozřejmě, a mezi tím, co se mu vlastně v tom životě děje. No a potom už začíná vlastně ta práce, kdy ten člověk, aby se tady těchto věcí jako zbavil, tak je potřeba, aby se začal najednou a intenzivně věnovat úplně jiným tématům, opačným tématům, prostě opačným energiím. Musíme vždycky zvolit ty opačné energie. To znamená, že ty opačné energie, na které začnete se zaměřovat, tak znova opakuju, že to, s čím komunikujete vy, to potom komunikuje s váma a už to jakože nezastavíte. Já vám to dám jako takový úplně příklad, jo? Abyste pochopili úplně přesně, o čem tady mluvím, a pořád se to týká toho zemského trigonu nebo jakéhokoliv trigonu nebo těch úhlů v astrologii, kdy vlastně hledáme spojnice, jak bychom mohli ty astrologické aspekty pro sebe využít, a ne jak bychom ty astrologické aspekty jim podlehli, těm emocím. Protože ty astrologické aspekty jsou vlastně o tom, že oni... Já, jako neptejte se mě, jak to funguje, já jsem z toho tak jako úplně blbá, ale prostě je to tak, že ty astrologické aspekty, které se vytvářejí, tak na nás působí tak, že v nás vyvolávají různé druhy emocí. A emoce, jak známo, zase vyvolávají v našich životech různé druhy situací, protože my na základě emocí, které cítíme, tak děláme akce. Takhle to funguje. A stejně to funguje s tím, že když se zaměřujete na jakoukoliv oblast, tak znova říkám, že s tím, co komunikujete, to komunikuje s vámi. Když se zaměřujete na nějaké kreteny, nebo na nějaké temné stránky, nebo na nějaké blázny, nebo něco, tak začne to komunikovat s vámi. V tom životě se vám těchto situací i ve vašem fyzickém světě začne vytvářet více. Když se naopak zaměříte na kvalitní obsah, na pozitivní obsah, na nějaké jako důležité věci, tak je to to samé. A příkladem je například toto. Tak třeba nezajímám se vůbec o žádný fotbal. Samozřejmě kromě toho, že tam pořád někde jako ti fotbalisti na tom internetu mají ty jachty a ty baráky a nevím co všechno a jako prostě ukazují ten komfort, super. Tak na to se jako zaměřuje, jako asi každý, když to vidí, tak každý... Yeah. No, já teda ne, protože já to jako vyklikávám pryč, ale většina lidí, jo, protože to jsou nejvíce sledované jakože portály. Ale já to myslím jako obecně. Fotbal v mém životě, ne v mém, ale v mém životě jako takové, vy jste pochopili ten příklad, nemá nějaké významné místo, moc se tím jako nezabývám a tak dále. No a to znamená, že vám ani vlastně kolem toho fotbalu nechodí do života témata. Když se ale najednou začnete dívat na televizi, zajdete si na Spartu nebo kamkoliv jinak, nebo na Baníček, jako když se začnete jako občas podíváte na nějaké zápasy, výsledky a tak dále, tak najednou se vám začne všude kolem vás objevovat všechno okolo fotbalu. Stejně tak je to i třeba, když se zbavujete nějakého zlozvyku, například jakože kouření. Hele, když jsem byla kuřák, tak kolem mě téměř všichni kouřili. A kouřilo kolem mě jakože hodně lidí a kam jsem vlezla, tak se všude jakože kouřilo. V roce 2020 se mi konečně po dřině, co o životní podařilo, zatím ty cigarety jako odstranit. Od té doby v mém životě a čím dál jsem jako od toho okamžiku, kdy jsem přestala kouřit, tak tím méně lidí a tím méně míst, kde se vlastně jako řeší cigarety a kouření, se v mém životě objevuje. Protože prostě nezaměřujete na to pozornost, to znamená, že ta situace s vámi nekomunikuje. A to je přesně ono, co budeme vlastně v tom sebekoučinku řešit, ten velký zemský trigon, až skončí úplně v rybách. My to teďka si o tom děláme přednášku, ale řešit to budeme fakt až potom úplně v rybách. Proč?
Že ten úplněk v rybách sám o sobě je velmi těžký na řešení. My máme zítra velký magický rituál. Těžký ne, ale je tam více témat, protože úplněk v rybách, který proběhne, bude exaktně 18.9., tak to je ukončení úplňkového roku. My jsme prošli 12 měsíců a v každém tom měsíci jsme pracovali, každý z nás, ať už děláte sebecoaching nebo ne, ale každý z nás jsme každý měsíc pracovali na 12 úplňkových tématech. Když si chcete ty úplňky sledovat, tak tady je kniha Horoskopy na rok 2025. Můžete si objednat a jsou tam i výhodné balíčky, 2 kusy, 3 kusy, 4 kusy. Blíží se Vánoce, tak jestli chcete pro někoho dárek, protože ty záležitosti, které tady v té knize píšu, tak ty opravdu jako prožijete. Jdeme zpátky, takže úplněk v rybách, konec úplňkového roku, prošli jste 12 měsíců. No a právě teď my zítra u toho velkého magického rituálu, my co děláme sebecoaching, tak to máme vlastně tu látku připravenou a my si projdeme všech těch 12 témat, kterými jsme během toho roku prošli, protože my potřebujeme vlastně tomu svému vnitřnímu zdroji, té naší vnitřní inteligenci říct, v čem potřebujeme, v jakých směrech navýšit své vibrace. Že aby se zlepšila jakákoliv situace v našem životě, tak je potřeba velmi intenzivně na tu situaci napasovat své vibrace a navýšit ty vibrace. Takže my si v tom magickém rituálu zopakujeme vlastně celý ten rok, čím jsme procházeli, teda mimo jiné, že? Celý ten rok, čím jsme jakože procházeli a navýšíme si vlastně jako vibrace, protože až skončí vlastně úplně v rybách, až skončí ten úplňkový rok, až skončí vlastně taková ta uzávěrka našeho života, tak ono se totiž od toho úplňku v rybách v životě každého z vás velká spousta věcí jako změní, uzavře. Někteří z vás, víte co, já vlastně teďka jsem si dělala rituál na úplněk v rybách, protože já tím, jak jsem ho připravila pro lidi, tak už jsme měli přípravný rituál. Já si samozřejmě ještě dělám takové rituálky jako pro sebe. Tak víte, ta astrologie, 34 let, každý den jsem s ní a jak říkám, s čím komunikujete, to komunikuje s vámi. To znamená, že já jsem to trošičku jako švihnutá, posedla tou astrologií, vždycky jako někteří lidé v mém okolí. Já mám totiž v okolí lidi, které tady ty věci vůbec nezajímají, jo. To znamená, že já vlastně, když jsem v tom společenství lidí, kteří jsou kolem mě, se kterými se stýkám a bavím, tak s nima se o tady těch věcech jakože vůbec nebavím. Oni neznají ani můj Facebook, ani můj Instač, ani vůbec nic. Protože to vůbec nezajímá, jako jo, tady ty věci oni mají úplně jiné. Takže to je jakože pro mě dobrý, že z toho aspoň občas jakože uteču, no, kdybych měla ještě zase kolem sebe pořád nějaké lidi, kteří se tady těm věcem věnují, tak bych už z toho neutekla nikdy, protože já mám smazaný rozdíl mezi práci a koníčkem. To vlastně kdysi dávno jsem si říkala před 34 lety, že bych chtěla mít takovou práci, která je i mým koníčkem, má práce, je můj koníček. Ono se mi to jakože splnilo, takže já když pracuju, tak pracuju a když přestanu pracovat a jdu dělat jako svůj koníček, tak jsem zase v astrologii a v tom, co dělám, takže já už vlastně nevím, co je práce, co je koníček, ale naštěstí ta rovnováha je zachována v tom, že já mám kolem své kamaráda a potom jakože rodinu a všechny ty lidi, kteří jsou kolem mě, kteří tady tyhle ty věci vůbec neřeší, vůbec je to nezajímá. Oni si občas poslechnou, když já jako něco mluvím, ale jako oni to odkyvou a hned to převedou někam jinam. To znamená, že a ještě řeknou takové blbosti, s tím na mě nechoď a tak. A to je jako super, protože já jsem jakože potom vlastně v úplně jiném světě a zapomenu. Ale ten úplněk v rybách, o kterém já tady hovořím, tak to je prostě jako úplněk, ve kterém si prostě, ve kterém dostanete jakože i nějaký nápad, co třeba jako změnit, nebo si něco řeknete, nebo si dejte nějakou novou cestu. Tu novou cestu takhle.
Ten úplněk v rybách je rekapitulační úplněk a novou cestu si budeme dávat, až v sebekoučinku budeme pracovat na tom úplňku v beranu, protože ten bude příští měsíc a úplněk v beranu je úplněk, ve kterém začínáme jakože znova ten rok, ten 12-měsíční cyklus a bacha. Teď bude úplněk v beranu velmi silný a velmi citlivý, protože tam už se bude řešit téma roku 2025, protože v roce 2025 už na chviličku do berana vstupuje, myslím, na 3-4 měsíce, teď to nemím z hlavy, kdy to tam přesně je, vím, že to je do září. Tam už vstupuje do znamení berana také Saturn a ta beraní energie, energie Marse, tak to jako prostě bude jakože už velmi silná, už to začne vlastně teď tím úplňkem v beranu. Ono vůbec ten příští rok, protože my jsme říkali letošní rok 2024, lakmusový papírek vztahu, mnoho vztahů se ukončí, změní se společenské systémy, nastartuje se vznik nové společnosti, začnou se měnit názory, i přesto, že třeba někdo jako vykládá, že v EU a tak dále se toho nic moc jakože neděje, tak to je velký omyl, ono se tam děje, akorát samozřejmě, když něco dlouhodobě jakože funguje, tak potom to nové zase se musí jakože přetáčet, takže to tady do toho teď zabrušovat nebudeme, ale příští rok se bude řešit velká spousta věcí, o kterých si budeme dělat vlastně přednášky, ale bude se taky řešit hodně bankovnictví, banky, hypotéky, jiné podmínky, bude se řešit, jak to je s těmi úsporami lidí, jak je donutit, aby více utráceli, jo, protože to je jako hodně důležité a to se už bude teďka vlastně plánovat v letošním roce. Intenzivní věci ale vypuknou až v tom roce příštím. Takže bude potřeba vymýšlet, co udělat, aby se vybralo více daní, jako jo, a teď ono to bude jako způsobeno i tím, že prostě všichni si stěžujou, že jako prostě je blbě a tak dále, ale oni tam vidí úspory na účtech, stejně jako vidí úspory na účtech u obcí a to jsou všechno ty a u samospráv, to jsou všechny ty věci, které se bude špekulovat, jak se k tomu dostat. Projde i změnou vlastně nové formy nakupování, zase se to posune jakože dopředu. Třeba budou aplikace v mobilu, začnou pomaličku, ale jistě, aplikace v mobilu, že vy už nebudete muset platit u pokladny, ale budete platit v aplikaci jakože mobilu, bude to nějaký jako portál, nějak jako prostě, kde vy si to dáte do mobilu, zaplatíte v mobilu, já už se z těch aplikací úplně nemocím, už se z toho zblázním, já jsem úplně vyšinutá z těch aplikací. Takže teďka si vlastně přiložíte telefon a bude k tomu jako mobilní, já vím, že už se platí telefonem, jasně, ale bude to jiné, já úplně nejsem schopná vám přesně jakože říct, ale bude se prostě platit přes nějaké aplikace, začne to, jo. Bude velká spousta dalších takových věcí. Teď já nevím, jak to bude vlastně s tou dopravou, protože já, když jsem říkala o tom Jupiteru v blížencích, tak jsem hodně hovořila tehdy, že se budou řešit záležitosti, které se budou týkat tématu rychlovlaky a vlastně ty dráhy, jak zvýšit tu rychlost těch vlaků, protože to se k tomu teď od ledna budou fungovat ty ochrany, které se budou týkat toho, že ty vlaky, když třeba projedou na semaforu blbě, takže je to hned zabrzdí, tak to bude super, to je takový, ale bude se řešit i doprava a bude se řešit doprava velmi intenzivně, bude se řešit doprava, vzdálenost mezi auty a já vám řeknu, že já normálně úplně fakt jako jsem někdy třeba úplně zoufala, když jako někde jedu a teďka je zacpa, tak je zacpa jako pořád v Praze, ale když někde jedete,
Tak já jsem nepochopila, proč, protože v jednom pruhu jako všude stojí kamiony, to jsou velké řady kamionů, ale ty zácpy většinou jsou i proto, že vlastně ty kamiony stojí v tom jednom pruhu a teďka, jak jsem jela, jako nedávno zrovna jsem se vydala prostě na kontrolu k lékaři do Říčan, na jednu akci, jakože do Říčan a jela jsem autem. A já jsem nepochopila ten systém, proč jako ta řada kamionů jsem pochopila, ale proč ty ostatní kamiony zabrzdily jako nás auta. Takže vlastně tohle to budou všechno záležitosti, které se budou velmi intenzivně řešit. To bude konec tohoto roku a příští rok hodně se o tom bude hovořit a řešit jako doprava, parkování a tady ty věci, v tom projde velká spousta změn. No my jsme vůbec v takovém tom přelomovém období, ve kterém se velká spousta změn bude odehrávat. Takže to by byl ten velký trigon, ještě se o něm samozřejmě budeme bavit. No a myslím si, že to by tak v tom dnešním vysílání bylo všechno. Podívám se. Hezký večer, Martinko, moc dobře vám rozumím, musí to ven. Já mám rodinu v Zátoru v Krnově. Jo, to se vlastně týká těch povodní. Víte, to je jako těžko, jo. To jako prostě člověk to sleduje z pohodlí domova, jo. Dokonce nám už tady začaly topit, jo. Já si říkám, ty bláho, takový luxus, jako ve kterém člověk žije, jako když vidíte to utrpení těch ostatních lidí, jak je tam evakujou, jak prostě ty baráčky mají pod tou vodou, tak si najednou uvědomíte, jako prostě si ty hodnoty více jakože uvědomíte a je vám to úplně, já nevím, no, je to prostě fakt jako těžké a říkala jsem si, že teď, když vidíte ty záchranné složky, tak já doufám, že už teďka třeba jako nebudou jenom o tom kecat a přidají jim ty peníze, jakože uberou někde, kde ty peníze vynakládají jinde a přidají to třeba těm záchranným složkám, které vždycky, když se něco jako děje, tak jim každý jako šíleně tleská a nevím co všechno, jako jo, jenomže žijeme z peněz, že jo, potřebujeme peníze, potřebujeme živit rodiny a platit účty. Tady někdo zdraví z Blanska, tak já taky zdravím. Tady někdo ze Slovenska. Martinko, chápu správně, že příští rok každý, kdo má mar z beranů v nějakém domě, bude mít rok v ještě jednou. Příští rok každý, kdo má mar z beranů v nějakém domě, bude mít rok v tom daném domě úspěšný, že v tom tématu bude průbojný. Čekejte, každý, kdo má mar z beranů v nějakém domě. Tak já jsem o tom Marsu měla teďka jako dost hodně přednášek, ale řeknu vám to takto. My jsme se narodili a každý máme někde Mars. Ten Mars, tam, kde ho máme v horoskopu postavený, tak to je postavení, kde nám to ukazuje, kde jsme jakože aktivní a připomínám jenom, už jsem to tady říkala několikrát, že přibližně co 2 roky každý z nás prožívá návrat Marse. A návrat Marse znamená, že se v tom období Mars transitní dá na Mars našeho zrození postaví, udělá konjunkci a znamená to vlastně nějakou změnu, posun, změnu práce, nový projekt, podle toho, kde to máme. Ale ten Mars, on se pohybuje v našem horoskopu všemi znameními. A vždycky, když je v nějakém znamení, teď myslím v raku, počkejte, já to zase otevřu, jo, v raku, takže vždycky, když se pohybuje v nějakém znamení, tak v tom znamení se vlastně děje v našich životech nějaké zásadní téma. Mars v raku zaměřuje pozornost na bydlení, na Mars v raku, to je domov, dům, bydlení, zázemí, jak naplnit pokladnu, prázdná pokladna, plná pokladna, je v kvadratu na karmické uzly beran a váhy. To znamená, že vlastně teď se řeší ten Mars v raku, protože rak ten má na starosti
rodinu, domov, jak bydlíme, jak to máme doma zařízené, jestli máme ten domov jako v pohodě. Ten Mars nám útočí na to téma toho domova. No a vlastně nám všem, každému nějakým způsobem jiným, někomu více, někomu méně, někomu, že se třeba, nevím, něco zkazí, nebo se něco jako prostě doma jako zblbne, nebo takhle, ale prostě je Mars v raku. A ten Mars, on prostě se pohybuje, jak jsem říkala, že co 2 roky se dostává na dobu zrození, takže se pohybuje všemi znameními. A to znamená, že až bude ve lvu, tak na nás bude na všechny působit ze lva. Ale samozřejmě velmi silný bude Mars pro lidi, kteří mají Mars ve lvu, protože bude návrat Marse. Teďka je silný pro lidi, kteří pro nás, pro všechny, ale pro lidi, kteří mají Mars v raku, protože mají návrat Marse. Až bude v paně, tak zase bude nejsilnější pro lidi, kteří mají Mars v paně, protože budou mít návrat Marse. Jo, takže doufám, že jsem to aspoň trošku vysvětlila. To jsou všechno dotazy, takže tím pádem budeme dneska končit. Tak mějte se krásně, no a s tím velkým trigonem ještě budeme pracovat. Zítra ještě jednou připomínám, kdo se mnou dělá sebecoaching, v 19 hodin velký magický rituál. Odkaz, ještě jsem vám to neposlala, ale pošlu vám to na váš e-mail, najdete to pod svým kódem a zítra se vlastně budu těšit u vysílání a ten magický rituál, kdo nestihnete vysílání, nic si z toho nedělejte, bude to videorituál, to znamená, jestliže jste v práci, nebo jestli teď zápasíte bohužel s nějakou životní situací, tak si ho můžete pustit jako kdykoliv, až na to budete mít čas nebo prostor a udělejte si opravdu, zhodnoťte si celý ten rok, tam vás povedu tím magickým rituálem všemi těmi životními oblastmi, aby jsme své vnitřní inteligenci, svému vnitřnímu zdroji sdělili vlastně v jakých oblastech a proč chceme navýšit energie do toho příštího období. Tak jo, takže ukončujeme tady, naslyšenou.